vás u nového videa. Dnes tu probereme český dubbing 5. série. Je možné, že pokračování nových epizod na DisneyChannel.cz proběhne v únoru až v březnu příštího roku. Dosud nám bylo odvysíláno 8 epizod v českém dubbingu. Epizody světově, co se týče odvysílání, zatím jich je 13, když počítám epizody, které byly vysílány bez chronologického pořadí. Zatím musíme čekat na odvysílání nejméně 10 epizod od 10. epizody 5. série, aby bylo možné je odvysílat na Disney Channelu. Takřka od druhé půlky 4. série se bývalý dabér Jakub Nemčok, který odcestoval do zahraničí z důvodu, které bych neměl říkat, tak či tak zveřejňovat, se stal novým českým dabérem Adriana Kocoura David Štěpán. A já si myslím, že na tuto roli se velmi hodí. A neříkám, že to bude stejné jako dříve, ale furt lepší něco než nic. Nicméně, další změna dabérství postav i u dabingu samotného, již od prvozačátku se hlasoví herci mnohdy prostřídali, někdy už z důvodů, že se to k ním nehodí. Ještě musím uvést potaz, že někdy je dabing dělán na dvě věci. SDI Media už prostřídalo něco se týče režii a produkci více lidí, i když je to dabováno v jedno a tom samém studiu v Praze. Ale i bez mnohých chyb nemohu říct, že český dabing je strašný, ale naopak, pořád jde o skvělé výkony, jen si myslím, že by se do toho mělo vložit více úsilí. Toto je vše. Budu moc rád za každé sdílení a uvidíme se u dalšího videa. PS. Toto video je takové krátké ohledně českého dabingu. V budoucnu mám v plánu udělat mnohem větší a obsáhlejší video. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.